Turisticky atraktivní prostředí strahovského kláštera v předposlední červnovou sobotu přivítalo další ročník putovní výstavy Má vlast cestami proměn s podtitulem Příběhy domova. Na 91 panelech se tu mohli čeští, ale i zahraniční návštěvníci hlavního města seznámit s nejzajímavějšími z projektů proměn památek, od těch drobných až po rozsáhlé stavební objekty, náměstí, návsi i úpravy krajiny, které byly dokončeny v poslední době. Všechny vás srdečně vítám jménem našeho pana Opata, který se nemohl zúčastnit začátku této krásné akce. A chtěl bych vám říct, že jsme velmi rádi, že jste tady, že se 14. ročník této výstavy může konat právě zde. Vítejte na Strahově. V rámci vernisáže pak byl i zahájen další v pořadí už 14. ročník výstavy, jehož hlavním partnerem se stal tentokrát Královéhradecký kraj. Pro náš kraj je čest, že patronem letošního 14. ročníku soutěže Má vlast cestami proměn. Protože je velmi důležité, že k obnově krajiny, našich krásných míst přistupujeme s pokorou, s úctou i k odkazu našich předků. A ta soutěž je pro nás o tom, že ty příběhy, ty krásné změny umíme prezentovat a přinášet další inspirace. Jak při této příležitosti připomněla i europoslankyně Veronika Vrecionová spolu s dalšími oficiálními hosty, my všichni jsme svědky toho, jak se český venkov krásně obnovuje. Z pozice europoslankyně také mám teď navštěvovat i venkovské oblasti v Evropě, mohu porovnávat a musím říci, že máme být na co pyšní a že skutečně se nám daří naší zem zvelebovat. Moc děkuji všem, kteří přikládají takto ruku k dílu. Jednoznačně pozitivně český venkov rozkvetl a rozkvetl do krásy. Když se na to podíváte před těma 30 lety, my starší to pamatujeme, ty mladí to nepamatují, ale prostě ten venkov zkrásnil a je to dobře, že ty lidi na tom venkově si uvědomují, že jsou tady doma a že o to pečují. Tak za to všem je zapotřebí poděkovat. Výstava je především poděkováním lidem, kteří se odpovědně starají o svůj a náš domov, respektive o celou zemi. Představuje propagaci zajímavých počinů odpovědných obyvatel a v průběhu minulých ročníků už získala oblibu jako posel dobrých zpráv, zdroj tipů na výlety a soubor příkladů k následování. Její plakátové kolekce končí v Národní knihovně, kde jsou k dispozici dalším zájemcům. Někteří starostové ji využívají jako cenný archiv proměn obce a tvoří si ze svých panelů vlastní výstavy. Kromě toho, že putovní výstava bývá instalována při významných akcích v obcích, při poutích, hodech či srazech rodáků, opět zamíří i do zahraničí. Dnes již stálými partnery jsou slovenské konsorcium Moja vlast a město Hlohovec, které se přidalo i k tradici setkání srdcí krajů. Keď jsme v minulosti prekračovali hranicu do Rakúska, tak jsme věděli, že jsme v jiné krajině a teraz je to tak, že keď prekročíme hranicu na Moravu a do České republiky, tak přece len ta česká moravská krajina vyzerá o kus lepší jako slovenská, čo pre nás ale nie je dôvod na závisť, ale na inšpiráciu, aby sme si vysúkali rukávy a snažili sa spraviť si aj slovenské mesta a dediny také pekné, aké máte vy. Takže ešte raz ďakujem, že tu s vami môžem byť a verím, že sa tu stretneme aj v ďalšie roky. Už tradičně se při této příležitosti setkali zástupci všech krajů s atributy projektu Srdci kraje. Srdce vlasti pak předala Královéhradeckému kraji středočeská hejtmanka Petra Pecková. 2 roky jsem s láskou a péčí opatrovala to srdce vlasti, které dneska opravdu ráda předám tam, kde bude dělat radost dál do Královéhradeckého kraje. A to srdce toho zažilo hodně sounáležitost, spoustu bolesti, ale také spoustu naděje, pomoci a krásných věcí. Tak ať teď to předání Královéhradeckému kraji znamená, že se všechny věci budou dále už otáčet jenom tím lepším směrem, že to, co se děje stovky kilometrů od našich hranic, brzy skončí a že budeme moci naše kraje a naše obce a města konečně
řídit ne v krizovém režimu, ale řídit je tak, aby se mohla rozvíjet, věnovat se kultuře, sportu, architektuře, společenským věcem, všemu tomu, co teď muselo jít, věřím, jenom na chvíli stranou. Osobností ročníku 2022 se stal operní pěvec, dvojnásobný držitel tálie a neúnavný buditel chátrajících památek Libereckého kraje Luděk Vele. Děkuji vám. Odborná porota vyhlásila bez uvedení pořadí 10 nejlepších projektů a 4 zvláštní ceny. Mezi nimi například obnovu kaple Božího hrobu u kostela na Nebevzetí svatého kříže z Liberce, rekonstrukci sušárny Chmele z Dubé, nebo čistou a citlivou rekonstrukci Bartolomějského návrší v Kolíně. V internetovém hlasování pak vybrali příznivci projektu Má vlast cestami proměn netradiční autobusovou čekárnu v podobě pařezové chaloupky z obce Němčovice v Plzeňském kraji, mini pivovar z předklášteří Utišnova v Jihomoravském kraji a první místo si díky 3387 hlasům odnesli autoři obnovy secesního měšťanského domu v Horažďovicích. Celkem bylo do internetového hlasování přijato 8663 platných hlasů. Trochu se nám tajil dech a tak jsme váhali, jestli vlastně pokračovat s tímhle projektem a jestli nedat všechny peníze tam, kde by byly víc potřeba. Ale pak jsme si řekli, že musíme přece žít dál a musíme dělat nejlíp to, co my umíme dělat. Musíme ten náš domov dělat krásný, aby byl dobrým domovem i těm, kteří teď potřebují ten náš domov sdílet s námi. Jsem šťasten, že po Vyšehradě se setkáváme na místě, které je pro český národ, českou kulturu, české výtvarné umění a českou státnost i víru jedno z nejvýznamnějších tady na Strahově. Další, v pořadí už 14. ročník soutěže Má vlast cestami proměn s podtitulem Příběhy domova, odstartovala historička Blanka Stehlíková křestem nového katalogu a dlouhý aplaus si ze Strahova odvezli i zpěváci a tanečníci souborů Hořeňák a Hořeňáček z Královéhradeckého kraje. Na závěr prosluněného dne si přítomní hosté vychutnali i vystoupení skupiny AG Fleck či vznešený zpěv Scholi strahovských spolubratří a varhany strahovského regenschory Vladimíra Roubala. Výstavě se dostalo nejen vřelého přijetí od pana opata Daniela Petra Janáčka, jeho spolubratří i správy kláštera, ale pod jeho vedením i společné modlitby za mír, který jediný zajišťuje, aby všechna srdce vlasti i nadále byla plným a zdravým životem.